Kluci, vy se po mnoha letech vracíte k muzikálu, jak se těšíte? No těším se, jinak bych tu nebyla. Já po 12 letech, teď jsme to počítali zrovna, tak se vracím vůbec jakože na prkna a téměř ve stejném měsíci budu mít premiéru jak v činohře, tak v muzikálu, takže to bude mazec. Hnedka jde o spolupráci s Jankem Ledeckým. Spolupracovali jste už spolu někdy v minulosti? Ano, my jsme málem se potkali na Hamletovi, pak jsme se málem potkali na Otelovi, ale tam nám vyšla jenom písnička, duetová, krásná, ve jménu lásky se jmenuje. A tak jsem si říkal, že do třetice prostě už se nemůžeme minout, že to už prostě nejde. A zvlášť, když je to vánoční záležitost a zvlášť, když je pro děti a pro rodiny celý, to já mám moc ráda. Zabrousili jsme právě k Vánocům, tak jak vy vnímáte ty Vánoce jako takový? No Vánoce, tak to všichni máme rádi, že jo, všichni si pustíme pohádky, napečeme cukroví, ten z nás, kdo má děti, tak je má ještě tuplem jako sladší, takže já Vánoce od malička zbožňuju, ale taky ráda na Vánoce chodím do divadel a na Silvestra, to mám nejradši, takže myslím, že tady to propojím všechno dohromady jako takový dobrý fresh juice. Tak zpátky k muzikálu, vy jste roli, dá se říct, zdědila po Lindě Rybový, je to velká výzva pro vás? No takhle, já jsem zažila několik rolí, které zase po mně zdědil někdo jiný, takže jsem ráda, že jsem konečně ten, kdo zdědí zase po někom, protože to je pro mě premiéra. Vždycky jsem předávala tu roli jako štafetu a jsem ráda, že si zažiju i tu opačnou roli. Vy máte děti ve střídavý péči, nebojíte se toho, že byste to náhodou třeba časově úplně nestíhala? Jako myslíte, že maminky ve střídavý péči nemají pracovat? Kdyby to náhodou vyšlo tak, že byste měl vystoupení v době, kdy by byl vlastně váš týden? My to nemáme na týdny, my to máme úplně jinak a kluci jsou hlavně se mnou a právě proto jsem tuhle krásnou věc vzala, protože tady můžou být se mnou, je to pro děti. Takže dá se říct, že si s Tomášem vycházíte vstříc? Já bych se nebavila o osobních věcech, tady jsme kvůli muzikálu. Tak já moc krát děkuji a mějte se hezky.